Tak, vítám vás u dnešního videa, které se bude týkat v podstatě takového sestřihu akce tady ve Vysokém Mýtě. Já se teďka nacházím na polygonu ve Vysokém Mýtě. Jsou tady se svou dcerou, což bude moje asistentka. A já jsem tady na pozvání vlastně pána, který zde pořádá kurz autoškoly pro 16-leté, kdy se vlastně už ty děti učí pravidlům autoškoly a mohou v autě, které má technické specifikace, vidíte to tam dole, pak se na to podíváme trošku zblízka, tak ty auta už mohou ty děti řídit. Tady teďka, když vidíte, tak už nám přijíždí další testovací autička. To jsou vlastně 500 Fiatky, které mají v podstatě vpředu klasickou nápravu a vzadu to mají smrsknutý, je to taková tříkolka. No a dneska tady, nejenom dneska, po celý týden tady v podstatě probíhá kurz autoškoly, ano, ale dneska je úterý 30., jestli si myslím správně, a tento den právě tady děláme pro ty děti zábavný den. To znamená, nejen, že budou jezdit v těch autech a budou dělat ten nácvik té autoškoly, ale my tady budeme jim půjčovat RC modely aut, na který se podíváme za malou chvilku zblízka, a budeme pro ně dělat jízdy zručnosti. To znamená, jednak tady bude závod offroad, kdy budou muset projet STXem, Fantekem danou dráhu za určitý časový interval, a budeme zapisovat výsledky na tabuli a pak vlastně bude nějaké vyhodnocení a budeme tady mít první až X-ty místo. A pak tu bude jízda zručnosti se sformulí, to bude na asfaltu krásným, čistým, kde pojedou slalom. No a pak tu máme samozřejmě pick-upa od Monstru, ne, od Amevy, je to breaker, a s tím budou si moc volně jezdit, případně zkoušet FPV, protože na tom je analogová kamera. Krom toho, tady budou další věci, jako možnost si zkusit FPV dron, případně Mini 3 Pro. Máme tady povolení lítat v podstatě do 100 metrů od místa startu. Nám se jedná spíš o ty detailní záběry, třeba té jízdy auta a tak podobně. Takže to i tady budeme moct mít, protože tady je potom letiště, Vysoké Mýto. A jinak tady vidíte kolem dokola zázemí, parkoviště a tak dále. My jsme tady s naším štábem, tady nahoře, máme tady vlastně auto, bude tady nabíjecí stanice a odsaď všechno budeme tak nějak řídit. Máme rozhled na všechny strany a to je vlastně naše centrální stanoviště. Dole už se teďka vytyčuje dráha, ta offroadácká, kterou já teďka projedu tady z té naší, jak se říká, vyhlídky. A pak je otázka, jestli ty děti to zvládnou, anebo jestli za tím autem třeba poběží nebo půjdou. To bude na jejich volbě, jo? Žádný jako nějaký sankce za vyjetí z dráhy. Já si myslím, že budou rádi, že se na tu dráhu vlezou, jo? S tím, že pokud budou vždycky dvě auta jakoby v akci, tak další dvě můžou volně jezdit. Doufám, že budu stačit nabíjet. Takže teď se ještě pojďme podívat na vozový park, trošku zblízky, a já už teďka musím zkusit projet tu dráhu, jo, jestli bude všechno v pořádku. Jinak je tady samozřejmě VIP fotograf a tak dále. Děti už se dole křížejí, jo. Koukám, že tady ještě kromě 500 Fiat a nějaký jiný autíčko, ale je to prostě velmi zajímavý. Tak jo, samozřejmě ze dne bude celý sestřih. Tady je asistentka Nela, ano, už se připravujeme psychicky i fyzicky. Pojďme se podívat na ty autíčka, co tu máme, a musíme se fakt připravit na ty soutěže. Takže máme tady jízdní park, to znamená, máme tady Amevy Breaker 12, 10 Formuly, X-Ray, pak tu máme Fantek STX, s tím se budou jezdit ty offroad závody, nebo ta offroad trať, a pak tu máme samozřejmě STR-ko od Haimoto, jo, čtyřkolka. To jsou tyhle ty čtyři autička, a pak na stole tam máme samozřejmě Turbo Racing, kdyby si chtěl někdo zkusit. Paradoxem je, že pro výuku autoškoly používají právě tyhle ty modely, kde na malované trati vlastně na zemi ty děti vlastně učí ty auta řídit. No a pak tu máme poslední věc, a to jsou tady ty drony, což je Avata na FPV a Mini 3 Pro. No a to je asi všechno. Tak, než se spustí soutěž, tak vám teďka zkusíme tady ukázat s Nelou, jak ta dráha se bude projíždět. Samozřejmě já to odsaď zvládnu,
ale myslím si, že kdo nikdy neřídil model, tak z vrchu to nebude moc řídit, budou muset za tím autem jít. Nicméně, sjedu autem dolů na startovní pozici, auto je nastaveno na 3/4 výkonu, ano, aby bylo trošku rychlejší, takže podívejte se, teď sjedeme tam dolů a tam bude start. Takže tady ty zájemci o soutěž odstartují a teď podívejte se, pojede se tady po té rovince, kužely jasně vytyčují dráhu, že přes žleb musíte projet, přejdete na takzvané hrby ve vysokém mítě, tady to vůbec nesedí, to je nějaký tvrdý, nevím co to je zač, a pozor, teď tady se musíte držet za těma žlutýma kuželama, tady projedete, pojedete tady po té šotolinové trati nebo kamínkové trati, což je úplně super. Opět nesmíte opustit dráhu a teď pozor, přichází finále. Tam je ten hrozný keř, ale Fantech STX jede po pískovišti. Tady samozřejmě budou jezdit ty velké auta a pozor, blížíme se do finále, tady musíte jet takhle a v podstatě jedete zpátky do cíle a jste tam. Tak toto je naše RC dráha. Já teďka chci vjet nahoru a to asi nezvládnu, takže to budu muset objet. Nebo jsem se také... Aha, tak asistent tam dole říká, že jsem se právě vyboural, což je úplně super. Díky. No a to je všechno, takže bude na lidech, jestli to budou říct docať, jako já, anebo jestli za tím autem prostě radši půjdou, což bude podle mě lepší. Tak, a tohle všechno zvládne Fantech STX, což je super. No, my jsme připraveni, máme do toho 4 baterky, to znamená, když tahle bude jezdit, 3 máme nabitý a budeme to furt točit dokola, takže to zvládáme bez problémů. A do Formule máme pak 6000 a tam ta baterka vydrží strašně dlouho, se snížením výkonem. Tak jsme připraveni, no a pak vám ukážeme nějaký video z těch soutěží, jak ty děcka, které se tam už připravují, tam pod tím modrým stanem, když tam měla namíří telefon, tak dole je stan modrej a tam už máme ty adepty, není jich moc, do 10 dětí nebo dospívajících a ty budou jezdit jednak v těch malých potvůrkách, což taky budeme natáčet ve volném čase, ale hlavně my jsme tady pro ně. Takže nám držte palce, aby nám všechno klaplo a my se jdeme připravovat. Jinak nakonec to bude tak, že tady bude naše offroad dráha, která se pojede na čas. Tady máme už tabulu, na kterou budeme psát výsledky s tím, že to budu dokumentovat na telefon Active Trackem Mini 3 Pro a v podstatě naše depo bude sloužit jenom jako nabíjecí stanice a ti ostatní, kteří nebudou soutěžit, budou tady na naší dráze on-road, kde tady je slalom vytyčený k těm praporům a tam bude jezdit formule, případně tady ten náš pick-up od Amevy, breaker. A tady si ty děti budou moc volně jezdit, jo, ideálně kdyby teda jako tak nějak nenanážili a mezi těma pokličkama trénovali slalom, jo, s tím, že bude tady ještě k dispozici ta druhá bugy, protože až potom soutěž skončí tady po té dráze, no, tak ona zůstane k dispozici a děcka si tam budou moct zase volně jezdit nebo se ptát a zkoušet třeba vidět i ten kopec, to bude hodně zajímavý. Takže my už jsme fakt definitivní, my jsme definitivně tady snad připravení a no a čekáme, protože tady už se děti připravují. Vzadu jsou míčové hry, vzadu na okruhu bude nějaký polygon, kde budou trénovat, budou jezdit tady v těch superfárech, závratnou rychlostí. No a to je asi všechno, takže pojďme na to. Thank you.
Tak jenom takovou informaci. První část byla zhruba od 10 do 12. To byla první skupina, která tady jezdila tu naši offroad dráhu. Zbytek, jak jste viděli, jezdili tady a trénovali s formulí, s pick-upem a s druhou buginou pod Helmota. Jinak teď je samozřejmě obědová pauza, zhruba hodinová. A musím teda říct, že všechny auta zatím jedou naprosto bez problémů, nejsou žádné technické problémy. A ještě před obědem si děti, ty, které měli zájem, vyzkoušeli Mini 3 Pro řídit pod mým dohledem. A natočili jsme i nějaké jízdy s těma autama upravenýma, tak aby to splňovalo těch 16+. A je to velmi zajímavý, prostě Fiat 500 upravená zadní náprava, sami to pak jste viděli na tom videu, který ještě bude pokračovat. Takže my jsme teďka chvilku s dcerkou odpočívali v Partistanu ve Stínu a jsme připraveni na druhou a tu třetí skupinu těch lidí. S tím, že když se podíváte tady na stůl, doufám, že to je vidět, tak tady vlastně už píšu ty výsledky, ten čas na to kolo, co ty lidi tady zajeli, vždycky mají jednu přípravku, tu druhou potom už jedou na ostro a je na nich, jestli auto řídí z pozice nebo za ním běží, to já neovlivním, to je na jejich jakoby zvážení a potom předám ty výsledky a vlastně ten vedoucí toho kurzu jim udělá vyhlášení a předá jim ceny, které tady pro ně mají. Takže nám držte palce, máme ještě před sebou další půlku akce, která končí oficiálně v 17, je dost možný, že se to protáhne. Jinak tam nahoře teďka odpočívá moje dcerka v autě ve stínu pěkně, než přijde další nával zájemců o naše služby. Takže zatím se mějte a já jdu připravovat auto na soutěž. Super. OK, tak máme tu závěr celé akce, máme odsoutěženo. A v podstatě tady máme teďka ty 4 auta, které byly furt v provozu, včetně teda dronu, který taky lítal. A co se týče škod, ty auta tady v podstatě od nějakých 10 hodin do půl paté jezdily. Na asfaltu, na šotolině, všude. Co se týče Haimota STRka, tak tady samozřejmě po nárazu se zvohlo hliníkový rameno, ale to je v pohodě, to se kombinačkama narovná. Pak mě vypadl tady šroubek z řízení, z bloku, ale ten se podařilo najít, takže jsme to zprovoznili. A samozřejmě, protože děcka jezdili i na asfaltu, tak i přes snížený výkon se jaksi vzorek pinovej totálně sjel. Máme z toho galusky, ale to auto normálně dneska jede dál. Co se týče tady toho Amevi Breaker, pneumatiky dneska na asfaltu taky, samozřejmě vnitřek už je ojetej, ale to nevadí, to auto jinak bez problémů jezdilo a žádná škoda na ně nevznikla. Formule X-Ray X10 2018, i po těch crashích, které byly do těch kovových zábran, co tady byly, naštěstí to mělo všechno snížený výkon, takže
Formula vydržela, tam žádný problém nebyl. A tady tohleto, ten Fantech ST X-ko, tak to má pneumatiky v pořádku, protože to hlavně jezdilo po tom terénu. A jediný, co dneska na tom modelu odešlo, byl sloupek řízení, protože zase jeden člověk to neubrzdil a trefil to jediný, co po cestě měl. Ale sloupky už jsou objednaný, na tohle auto jsou pneumatiky náhradní objednaný, takže víceméně se to dá dokupy a jsme připraveni na další akci. Takže já mluvím o tom, že i přes ty crashe, které ty auta mezi sebou měly, když to má snížený výkon, není to pro to auto destruktivní, vydrží to strašně moc. A jediný, co dneska trpělo v tom horku, který bylo, byly baterky, protože se furt nabíjely, takže se nestačily ani vychladit. Ty už dneska musí odpočívat. A samozřejmě trpěli všichni ostatní, protože na tom slunku bylo prostě přes 35 stupňů, podle mého názoru. Ale všechno to vydrželo, Mini trojka taky natočila záběry, taky s tím děcka byli spokojení. Takže za mě jako akce proběhla víceméně bez problémů. Mám ponaučení pro příště, ještě nakoupit nějaké baterky, abych je mohl méně točit, aby méně trpěli, a nějaký nářadí sebou a sponky, protože ty se dneska taky ztrácely. Ale jinak je to v podstatě zase další zkušenost a možná ještě nějaký model navíc na akci, možná zase offroad, protože ten může jezdit všude. A to je všechno. Takže za mě díky pořadatelům, že jsme to společně zvládli, díky tady Nele, která mě asistovala celý den a bez které bych se tady z toho asi zbláznil. A já bych řekl, že je čas se rozloučit a určitě se uvidíme u nějaké další akce. Děkuji vám za pozornost a mějte se pěkně.